Přátelé, a je to tady, máme tady semifinále světoznámého pořadu Achtung Bába. Protože jsem v podstatě minule měl plnou hlavu toho ohodnocování, tak jsem si dneska pozval jednoho z největších kritiků, široko daleko, starýho fotra, jistě všichni znáte. Už několik kuchařů se kvůli němu oběsilo. Co je tvůj cíl? Prostě budeš to dělat celý život? Nebo? Ne, já to dělám, protože mě to baví, mám rád jídlo, takže prostě občas někam zajedu, najím se a natočím o tom video. Jo, rozebereš všechno, jak má být. Hele, dělám to z pohledu lajka. Nejsem profesionální kuchař, nejsem profík, takže je to opravdu z pohledu lajka, který prostě má rád jídlo. Asi takhle bych to jakoby definoval, no. Jak bude semifinále probíhat? Máme tři dvojice, ty budou proti sobě bojovat, budou ukazovat svoje umění, ale tentokrát, jo, tady se starým fotrem, jo, my budeme velmi přísní. A jde o to, že vlastně soutěžící dostanou úkol z mé knihy. Ano, tu jistě znáte, že tady Ich bin ein Gamer. A budou dělat takový jednodušší fast foodový jídla. No, co bych ještě k tomu dodal? Já si myslím, že můžeme začít. Ty jako člen poroty, máš k tomu ještě něco? Mám hlad, to je první věc, takže se těším na jídlo. A druhá věc je ta, že jsem strašně rád, že jsi mě pozval, Jirko, že jsi mě pozval do téhle tvojí soutěže, kterou občas sleduju na internetu. A samozřejmě, jak se jedná o jídlo, tak prostě neřeknu ne, že jo? Semifinále začíná! No a Jirko, jak to bude teda s tím hlasováním? Jako budeme to rozhodovat my, který jídlo jako nejlepší, nebo budou zase jakoby diváci? Milý starý fotře, my to budeme ochutnávat jako minule, řekneme tak zhruba, jak nám to chutná. A je tady semifinále pořadu Achtung Bába, ano. Co budete dělat? Ty se to teprve dovíš, jo, protože vlastně ty bys si to mohl pak připravit dopředu nějak a přemýšlet nad tím. Ale pro Vojtu tady máme Smash Burger, jo, ten je tadyhle v té knize, kterou jsem tedy vydal. A podle toho můžeš se s tím inspirovat, můžeš to dělat úplně stejně, nebo prostě nám ukážeš něco, co tě napadne. Jo? Takže je to tvoje. Kdyby cokoliv, tak řekni, jo, já jsem tady. Vítám tady v okolí, jo, takhle tady dobře. Vítám. A kdyby něco, tak já jsem taky tady. Tak jako první si naloupu cibuli a nakrájím. Tak burgery jako většinou doma dělávám, ale většinou to nechávám na manželce. Prvně dám na pánev olej, nechám chviličku rozehřát a pak tam hodím tu cibulu. Tak hážu tam cibuli a na mírném plameni ji nechám chvilku osmahnout. A v mezičase si dochutím maso. Dám se tam akorát trochu soli. Trochu pepře, trochu víc, aby to bylo trochu pikantní, když to už asi bude, tak dám trochu kajánskýho pepře. A všechno promíchám. To voní krásně, ta cibule. Ty děláš karamelizovanou cibulku. Ano. Ty tam dáváš cukr do toho třeba ještě ke konci. Super. Super. A masíčko už máš taky připravený. Ale co, kdybys tam dal třeba trošku ty čerstvý petrželky, já ti to nechci jako nějak kecat. Tak to není špatný nápad, to by nemuselo být vůbec špatný. Už ji tady máme, viď? Mohlo být dobrý. Tak na to se fakt těším. Tak děkuju moc za radu. Nemáš záč, já rád poradím, když můžu. A nebo ti to třeba můžu taky zničit, že jo, celý to dílo. To se může stát taky, ale myslím si, že petrželka čerstvá, v tom mase je dobrá, občas to dělám a má to tam takovou jakoby fakt dobrou chuť. No. To nepřežené.
Měl jsi pravdu, starý fotře. Chutná to dost líp. Super, super. Tak a teď si cibuli trošičku dosolím. Dám trochu cukru a nechám skaramelizovat. Tak když to máme takhle krásně skaramelizovaný, tak to podliju trochu piva. A udělám si omáčku. Dám tam trochu majonézy. Potom trošku kečupu. A budu tam dávat trochu láku z okurek. A všechno promíchám. A na rozpálenou pánev si hodím slaninu. Když mám slaninu takhle krásně osmaženou, ani moc, ani málo, tak vytáhnu na talířek. Pánev si neslumuju, rovnou tam začnu dávat maso. A než se nám maso udělá, tak si připravíme zeleninu. Nakrájíme si rajče na plátky. A k tomu si připravíme i pár listů salátu. Jak vidíte, ta petrželka nám tam krásně vynikla. Tak otočím si takhle maso a navrch si dám roztavit sejr. A rovnou si tam dám i osmažit trošku bulky. Oni krásně nasejou tu šťávu z toho masa a pak to bude celkově takový vodost lepší, než kdybyste to dělali klasicky jenom na oleji nebo na másle. Přesně tak. Než se mě udělají druhý půlky bulky, tak mezi tím se tam natřu takhle ten dressing, tu čmajdu, co jsem si udělal. Tak vyndám si i druhou půlku bulek. Opět potřu omáčkou a začneme pomaličku vrstvit. Že na spodek si dám maso se sýrem. Na vršek tu skaramelizovanou cibulku. Rajčata. Salátek. Ještě nesmíme zapomenout na slaninu. A přiklopíme. A máme hotovo. Už si začínám trénovat panty. Já taky. Přátelé, Vojta dovařil, takže nejvyšší čas, aby jsme my se starým fotrem toho ochutnali. Ty máš docela vysoký laťky, že jo? Mám, já jsem jako na jídlo pedant trošku, ale zase dneska to budu brát tak, že je to opravdu jídlo pro gamery. Je to z gamerovské kuchařky, což je vlastně jídlo, které mělo být rychlý, jednoduchý, žádný komplikace a takovéhle věci, takže dneska budu mírnej, Jirko. Mírnej. Budu mírnější, no. Fotr bude mírnej. Dobře. V podstatě jsme tě sledovali dobrý. To se ho líbilo. Mně se taky líbilo. Tam není nic špatného. Já to asi zkusím teda říznout. Aby jsme viděli, jak to vypadá. Jako je to macek. To je to pořez teda. To se musí nechat. To je maso teda krásný pořez. To musím říct, že no. Fakt luxus.
Vypadá to hodně dobře. Čuva, jak jsem zvědavý, kamaráde. Tak nejsem žádný tintítko, tak nejsem. Pořádný flák masa, ne? Mm. Čubuka. Výborný. No, myslím, že to povedlo. Maso je super. Samozřejmě mi chutná o to víc, že jsem ti poradil, abys tam dal tu. Rozumím. Takže mi to chutná, ale je to bomba. Byl to Vojtěch. A teďka dojíme, přijde další, pak rozhodneme. Dobře. A vy taky. Tak přátelé, další soutěžící je Martin, všichni znáte, minule byl úspěšný, takže jste ho poslali do dalšího kola. A má přezdívku Langoš, takže se přímo nabízí, že udělá Langoš, ano, a to z knížky na stránce 57. Je to tvoje? Jo, já děkuji, Jiří. Tak jo, tak já začnu tím, že si udělám kvásek, na což budu potřebovat 1/4 kostky droždí na ten můj poměr a 75 ml mlíka. Celá dobrý je předehřát si to mlíko v mikrovlnce, ale tady už bylo na pokojové teplotě, takže to už jsem nedělal. Všechno to tam. Co dobrý to promíchat, aby se to pěkně smísilo a nesmí se moc, aby to nezabilo ty vhodné bakterie. Jo, dobrý. Přijdou tam dvě velké brambory, ale já jsem doma dvě velké brambory nenašel, tak jsem tam dal dvě střední. Takže tak. Mají 500 gramů a já to dělám všechno poloviční. Tak já to tam, jo, brambor mám akorát. Takže tím pádem tam dám místo těch 500 250. To jsou počty. No bomba. Přihodit k bramborám. Jsem zapomněl to ještě. Olej. Takže tam jsou tři lžíce, tak tohle bude 1,5. 1,5. Tak kvásek nám už krásně nakvasil. Tak ho vleju do mísy. 1 lžička sole. Chce to víc sole. No a teďka jenom míchat tam. Já to doma dělám v robotu teda. Tady je robot. Pěkně. Ty jedeš. Jo, ono blbý je, když tam pak doliváš to mlíko, jo. To teda ale fakt je, že... Ale přidej trochu, pověď na dvojku. Jo, jestli to takhle pěkně. Takhle bych řekl, že to je ta správná konzistence. Teďka se to dá na nějaký teplý místo, pod vlhkou utěrku, aby to neoschlo z vrchu. A za hoďku se k tomu zase vrátím. Než jsem si přečet tuhle skvělou kuchařku, kterou můžete pořídit na e-shopu, tak jsem absolutně nevěděl, že se do langošů dávají nějaký brambory, ale po tomhle vám teda povím, bez brambor bych to nedělal. Je to vidět, těsto je krásně vláčné už při míchání, všechno si krásně sedne, všechno má své místo. Kupujte prostě. Volejte i hned, zbývají dva kusy. Dostávám zprávu z režie, můžu zlevnit ještě jednou. Poslední sleva, víc dolů už to nepůjde. Tak jsem ho vytáhl naštěstí včas a teďka si ho rozpracuju a rozdělím na... To si tři. To je profinuj, tyhle. Když si úplně plácám do buchánku. Kulatýho tvaru, aby se mě to pak líp válelo. No ale každopádně, až se to bude válet, tak je lepší místo mouky použít olej, protože to těsto je pak takový moc moukovatý a je lepší si to pomastit olejem, aby se to nechytalo než moukou. Takže bochánky mám ready a teďka už jenom rozpálím pánev. Naleju si do ní olej, tak aby tam bylo přibližně 2 až 3 cm vrstva a olej musí být rozehřátý do extrému. Musím mít masné ruce, jinak to prostě má takový divný feeling. Jo. Pořádná lubrikace je klíčová. A je fakt, tohle je prostě potřeba jedině olejem, protože ta mouka to prostě skurví. A zkrátka prostě musí to být absolutní tenkost, maximální dosažitelná tenkost tím těstem. Jinak to stojí za hovno a nafoukne se to do velké bubliny. To dělám tak, že si udělám kuličku z toho a švihnu to tam. A když začne pořádně pěnit, což vypadá dobře, jo, to vypadá fajn. Švihnu to tam. Pluje. Jo, pluje. Bomba. Relativně, že jo? S tím, že bubliny během toho praskám,
Nejlepší je to obrátit na třikrát, protože když se ta strana udělá moc a trochu slumit sporák, když se toto. To není jakoby úplně černý. Teďka si udělám tamto s tím česnekem. Potřu si to česnekem s vodou. To vůbec nejdám do toho. To je fakt divný, tak kdybych to myl. Česneku by mělo být hodně, ale ne zas moc, aby to nechytlo takovou tu blbou přečesnekovanou hořkost. Mně je lepší to rozetřít, než to tam celý poplácet kečupem, protože pak to není nějaký přepláclý. A je toho tam tak akorát. Na chuť a ne na sílu. No a doplácám to sírem. A je to. Jo, jo, výživný. Přátelé, jak jste viděli, tak to vlastně dělal celým tělem, prostě se snažil se, celý těsto nám udělal. Není to nic jednoduchého, jako někdy se to i nepodaří. Těsto na langoši není jednoduchý, hlavně já jsem nikdy nejedl to těsto s tím bramborem přidaným, jsem na to hrozně zvědavej. A musím teda ještě říct, že u tvýho vaření jsem se nesmírně pobavil, až mi tekly slzy jako kamaráde. Takže ty nejenom, že budeš kuchař, ale ty jsi skvělý komik. Tak. Dáme si tady na půl. Dáme si tady na půl, aby jsme to podíváme, zhodnotíme. Je dopečeno. Jo, je? Je to toho. Je to chutná. Je to, co mám. To je dobrý. Krásný díry v tom. Hrozně vláštní to těsto. Úplně, úplně vláštnoučký. Já si myslím, že výborný. Že z tebe něco bude třeba. I čtenátor kuchař no, takový ženský jdou. Jo. To úplně prostě je, i čtenátor ještě kuchař, a určitě bude umět i ze děči. Dobrý, spokojený. Jo. A za chviličku řekneme ortel. Víte, jaký je rozdíl mezi ženskou a talířem? Talíř můžete vlízat do sucha. Co je malý, červený v koutě a zmenšuje se to. Holčička, co se češe škrabkou na brambory. To máme za sebou, oba soutěžící se snažili opravdu teda velmi. Jo? Začneme tady u Vojtěcha, tak Vojtěch samozřejmě předved klasického burgera, který já bych si ho takhle představoval, protože kdykoliv si kdekoliv dám burgera, tak je asi tak takhle hubenej, tenhle ten byl pořádnej, jo, takže takhle bych si ho možná dělal já, prostě když kousnu, tak tam to maso je, takže za 8. No a co se týče Martina alias Langoš, tak ten to měl samozřejmě trošku těžší, protože s tím těstem a všechno s tím se vypořádal, prostě já musím říct taky za 8, no. Mně se to hrozně blbě, oba dva se snažili, oba dva jsou prostě prýma kluci. No, já to mám asi úplně stejně jako ty, Jirko, protože oboje dvoje bylo opravdu jako poměrně, neříkám úplně těžký, ale ty jsi to měl složitější. Burger byl super, pěkný flák masíčka, dobrá ta karamelizovaná cibulka, s tím pivem to fakt sedlo, bylo to skvělý, takže tam bych dal 8 bodů, nečekaně. No a u langošů mě překvapila brambora, kterou jsem tam nikdy v životě jakoby nedával a musím říct, že to je super nápad, to těsto je vláčný, skvělý. Langoš byl strašně dobrý, ale abych neoblivňoval prostě fanoušky, protože je to těžký, oba dva jsou strašně dobrý. Oba dva to jsou kluci, kteří umějí vařit, takže taky dávám 8. No. Výborně, a teď je to na vás, jo, a vy samozřejmě, až to video zhlídnete, tak samozřejmě lajkujte, jo, pro jednoho nebo pro druhého, pro Martina alias Langoš a pro Vojtěcha. Jo, povedlo se jim to.